Priatelia, po 5 nesmierne kvalitných turnajoch sa ide prvýkrát bojovať o opasok šampióna DFN. Vo váhe do 69 kg sa proti Radkovi Roušalovi pokusí vyhrať tento titul a prekaziť jeho cestu za titulom Hubert Rutkovský. 69 kg, 5 kol po 3 minutách, titulový zápas. Radek Roušal nemá problém a odskakoval si i do jiných stylů. Byl v klasickém boxu, v Plzni boxoval, kde vyhrál. Opravdu univerzál, kluk, který bere jakýkoliv zápas, který bojuje. No proti nemu je poľský šampión, ktorý má skóre 6-0. Teraz sa na neho pozrite. Radek, szykuj się na wojnę. Dámy a páni, poďme privítať tohto borca, ktorý nastúpi do modrého rohu. Hubert Rutkovský, poľský reprezentant. Je neporazený dvojnásobný profesionálny šampión K1 svojej krajiny. Do súboja o titul ide nesmierne motivovaný. V jeho poslednom zápase si pripísal ďalšiu dominantnú výhru, keď vo svojej MMA premiére už po 34 sekundách súpera doslova uspal knockoutom. Malé rukavice mu sedia a dnes na DFN 7 si ide jednoznačne po cenný skalp v podobe Roušala a tým pádom po titul šampióna. Přesně tak, je to první šampion, dnes uvidíme prvního šampiona organizace DFN. Tento bojovník Hubert Rutkovský z Polska. Všichni Poláci, který známe, který bojují, jsou vždycky tvrďáci a pokud máš v Polsku 7-0, tak to něco znamená, pokud bojuješ ve více stylech, stejně jako Roušal. 6-0, 207, pozor. Tak jsem to nepřivolal. Ale každopádně zase bojuje ve více stylech, je zvyklý na malý rukavice, stejně jako Radek Roušal. Uvidíme, jak známe Radka Roušala, jak přijde tvrdý úder, tak skončí taktika, začne válka. A to samý předpovídal právě Hubert Rutkovský, takže já se na to nesmírně těším a uvidíme, jak to dopadne. Ako tu bolo veľa otázok ohľadom toho, či je to adekvátny súper, pretože Roušal už 5 vystúpení na DFN, 5 výhier a Hubert Rutkovský sa prvýkrát predstaví na DFN. No treba povedať, že to skôr 6-0 a to, že je to neporazený dvojnásobný profesionálny šampión K1 svojej krajiny, hovorí samo o sebe a je úplne právom v titulovom zápase s Radkom Roušalom. Pozrime si jeho medailu. Tady vlastně jsme na Bratislavské ulici. Tamhle tímhle směrem je vlastně město, centrum. Tam tím směrem tam jsem bydlel. Máš se? Dobrý. Tak tohle je základní škola Meroutová 37, kde to vlastně všechno začalo. Takže vždycky každý po škole bylo prostě, čekalo tady 3-4 kluky na 2, 2 na 2, 4 na 4 a tady vlastně začínaly ty šarvátky. Tady to vždycky začalo, tady jsem vždycky šel a už jsem tady vyhlížel, kolik jich tam je, říkám, to není možné zase. Že jsem pomalu, byli 3-4, jsem dostal jednou, po druhý, pak to bylo třeba vyrovnaný. Na DFN mám 5-0, teďka mám vlastně zápas o opasek a tímto chci navýšit na 6-0 a udělat pořádný zápas. Na zápasy připravuju, na každý zápas se připravuju stejně. Začínáme silovou přípravou, pak přecházíme do rychlosti, sparingy a na závěr vlastně nějaké lapy. Navštěvujeme různý gymy, vlastně s sparring partnerama, s Ivošem, s Ivem Cerákem, s Ladou Engálem, tady od nás klukama, s Matým. Jsou šikovní kluci, kteří tím vlastně pomáhají v přípravě a trénuju se mu každý den. Takže moje nejsilnější stránky v boji asi je moje hlava. Věřím si, 100% si věřím, protože 100% trénuju a
vlastně dokážu, si myslím, zdolat soupeři už před zápasem a to je asi nejsilnější zbraň a pak určitě ten zvedák. Borci dobrou chuť. To je taková moje klasika prostě. Po tréninku s klukama nasnídat se pořádně a čerpat energii na další trénink. Celý den jsou vlastně v gymu, takže to je taky moje jediný útočiště, kde vlastně mám chvilku pro sebe nebo s klukama a pak vlastně celý den v gymu. Priatelia, toto je moment, na ktorý budeme spomínať, pretože úplne historicky prvýkrát sa ide bojovať o titul šampióna DFN. A tento zápas, tento boj o titul si doslova vypýtal muž, ktorý bol na všetkých turnajoch DFN. Má skóre 5-0 a je to Radek Ruchy Roušal. Myslím osobitým nástupem. A doprovodí ho i správná eskorta, jak se říká. A Radek Roušal in the house. Prichádza Radek Ruchy Roušal, chalan s nevídaným odhodlaním dostať sa úplne na vrchol. V jeho ceste turnajmi DFN stáli postupne Adrian Babela, Attila Garamsegi, Jiří Pál, ktorého ukončil tým zvedákom, Radek Vojtík a tiež Pajty Pajtáš v bitke o Brno. Ale nikto z týchto mien nenašiel recept na Radka Roušala. Ale toto je show. O tom toto je. Ruchy presne vie, čo robí. Vie, čo robí na tých staredownoch. Včera to bol asi najviac agresívny staredown zo všetkých. Hele, je to prostě, je to hra. Všechno je to hra. To video z jeho staredownu s Hubertom Rudkovským malo, tuším, za hodinu alebo dve cez 100 000 zhliadnutí. Ale Laděj ten prostě neustále jako posouvat ten nástup dál a Money Gun je za mě úplně nejvíc jako dneska. To je výkon večera už teď. Treba ale spomenúť, že Radek Ruchy Roušal dostal už výkon večera, o ktorý sa bojuje aj dnes. Je to 1000 eur. Zatiaľ to ale vyzerá na Juraja Tuturu. No hele, já nevím, prostě Money Gun a nástup Radka Roušala je nejvíc. Ale přesně o tomhletom je, o tom to trošku vyhrotit, pobavit diváky, ale rozhodovat se bude vevnitř, rozhodovat se bude v kleci a rozhodovat to budou dva lidi proti sobě. Ako, poďme si to užiť. Už toto všetko, čo sme zažili v rámci dnešného večera v tých 7 zápasoch, nám urobilo pôdu na to, čo ešte len uvidíme teraz. Historicky prvý boj o titul šampiona DFN. Jinak já sleduju i Huberta Rudkovského, který se neustále ladí, sleduje Radka Roušala každou vteřinu svého nástupu. Má tady početný publikum, svý fanoušky a teď tady vidíme tým Radka Roušala. Hala sa už zaplnila. Ano, ano. O 2 roky, ano, za náma. O 2 roky starší Radek Roušal, o 3 cm vyšší Hubert Rudkovský. Váhová kategória 69 kg, skúsenejší Radek Roušal. Toto je opasok DFN, o ktorý sa ide bojovať. Dámy a páni, dúfam, že ste pripravení, pretože toto je moment, na ktorý sme všetci čakali. Historický titulový zápas o prvý opasok organizácie DFN. Práve teraz na 7. turnaji organizácie DFN s podtitulom Nastal čas. Nastal čas na titulový zápas v kategórii do 69 kg, plné tajské pravidlá, 5x3 minúty v malých MMA rukaviciach. Poďme si spoločne predstaviť oboch borcov. Najprv modrý roh. 25 rokov, 183 cm. 7 zápasov, z toho 3 KO, všetky víťazné. Za Shooterbox Mosina a za Polsko Hubert Rudka Rudkovský. V červenom rohu 27 rokov, 180 cm. V DFN zatiaľ neporazený zo skóre 5-0. Celkovo 26 zápasov, z toho 20 výher, 4 KO a len 6 porážok. Za Muay Thai Brno a za Českú republiku pod vedením trénera Karla Kaisera Radek Ruchy
Roušal! Vaším rozhodcom v ringu je Marian Lalik. This is champions fight. 5 rounds and 3 minutes. Good luck. Listen my instructor. Touch gloves. Hubert Rudkovský, Radek Roušal. První titul DFN ve hře. Agresivita už při stardownu s ringovým rozhodčím. Jdeme na to. Elektrizujúca atmosféra tu v hale vo Zvolené. Poďme sa na to pozrieť. 5-0 pod DFN Ruky Roušal, 6-0 skóre v profiringu Hubert Rudkovský. Súboj o titulu šampióna DFN. Obaja tu majú svoje fankluby, čo aj značne počuť. Tvrdý round kick od Roušala, low kick od Roušala. Hubert Rudkovský kontruje high kickem na hlavu, který Roušal uhlídal. Teraz tam Ruky o to mlejn. Poslal tam klasický mlejn. Slyšíte polskou enklávu, která se jí přímo za náma, je to hodně příjemný. Tak tu sa už je do prestrelky a to má Ruky rád. Tak a Rudkovský říká, nic to nedělá, nic to nefunguje. Dobrý low kick od Roušala. Tam ale skutala aj Ruky. To bola presná. Ale je Ruky trefil bradu, ale Rudkovský jako by to necítil. Opět Roušal a teď trošičku poklesl Rudkovský na nohou. To byla dobře trefená brada od Roušala. Máme tady první počítání. Rudkovský je hodně nahulený. Už z té první kombinace přistal ten samý mlejn od Roušala, který je nažavený, ale Rudkovský je trošku v tunelu. A pokračuje sa. A Roušal vletěl, cítí krev, ale teď dostal tvrdý koleno na střetila, ale ten si jde za svým. Opět Rudkovský inkasoval tvrdou bradu. Ruchy na nič nečaká v prvom kole. Přesně tak, tvrdá kombinace Roušala. Prvé kolo má před sebou ještě minutu. Uvidíme, či bude celá. Dalších 5 úderů. Rudkovský prostě ví, o co hraje. Necouvá, snaží se útočit a trefuje. Radek Roušal dobře sklidnil hru. Opět tvrdá kombinace. Loket, zadní ruka. Několik prasných úderů Radka Roušala. Má železnou hlavu, zatím drží, ale ruce mu padají a teď trefil z kontru Roušala a ten tvrdě trefuje tělo, opět hlavu. Teď je důležitý se nezbláznit. Tvrdé kombinace, kdy se Rudkovský otáčí. Tak to je brutální první kolo titulového zápasu. Neskutočné. Ako očakávali jsme veľa, ale toto je ještě viac. Zase další tvrdá kombinace Roušala. Opět Rudkovský inkasuje strašlivý rány od Radka Roušala. Ale tak, konec prvého kola. Máme za sebou brutální první kolo, kdy Ako boli sme blízko k tomu, aby sme víťaza spoznali už v prvom kole. Bolo tam počítanie. Rudkovský bol poriadne nahulený. Já si myslím, že Rudkovský už se dostal do takového toho zápasového transu, kdy prostě snese víc, než je úplně přirozený. Teď sleduje jeho ošetřování rohu a Rudkovský má opravdu tvrdou hlavu. Vidíme. Poďme sa na to ešte raz pozrieť, čo všetko nám ponúklo to prvé kolo. Tady vidíme přesně to trošku zakymácání Rudkovského už. Ten skvělý kick a teď tu kombinaci. Po této kombinácii bol Rudkovský počítaný. Ano, já si myslím, že to byly doběh právě ty kombinace předtím, které se sečetlo. Ale tady už vidíme ty tvrdé údery, které neustále nacházeli a nacházeli hlavu Rudkovského. Priatelia, nežmurkajte, môže to byť veľmi rýchle. Tak možná překonáme i Manigan.
Oba bojovníci si musí počítat s tím, že mají před sebou ještě 4 kola tohoto zápasu. V tomhle tom brutálním tempu. Teď Hubert našel Roušala. Opět. Sebral kyslík, opět sebral kyslík Radko Roušalovi. Tady to... A poriadne naťahuje tie ruky, je si to uvedomí, že cez ten dvoják malý rukavice to môže prejsť viac. Ako aj teraz. Válka, kde Rudkovský nachází zase pro změnu hlavu Radka Roušala a tělo Radka Roušala. Tak to je válka v přímém přenosu. Teď není potřeba komentáře, protože... Tieto obrázky si iba užívajte. Bombový titulový zápas. Rozhodně Hubert Rudkovský je zpátky ve hře. Minimálně z kraje druhého kola začal dělat Radku Roušalovi velké problémy. No v prvom kole bol Ruch jednoznačne suverénnejší. Chcel to rýchlo ukončiť. Tvrdej low kick Radka Roušala. Hubert Rudkovský začal dobře pracovat se vzdáleností, má větší rozsah a hlídá si Radka Roušala na svý dlouhý ruce. A pozor. Prešlo cez ten dvojak. Opět 3 údery, které trefily Radka Roušala a opět zadní ruka Rudkovského. Pozor na to. Dobrá přední Radka Roušala. Opět ten samý úder. Dobré low kicky Radka Roušala, ale ta boxer... teď kontrola Rudkovský, tak... Dobrá přední Radka Roušala opět, ale zase high kick Rudkovského. Posledných 15 sekund druhého kola. Brutální tempo tohoto titulu zápasu. Ježmaria. Čo títo borci už niesli. Ale Rudkovský začíná být hodně nebezpečný. Je konec druhého kola. Wow. Nemám co dodat. Nádherný zápas. Opravdu boj o titul a Hubert Rudkovský je prostě neuvěřitelný. Obaja títo borci vedia, o čo im ide. Sú nesmierne motivovaní a nesmierne zruční, ako tie údery majú razáciu, majú presnosť, majú ten správny náboj, aký má mať titulový zápas o šampiona DFN. Tady vidíme prostě to odhodlání obou frajerů, který prostě opravdu sypou, co můžou. Tohle to chtějí diváci vidět. Adrian Bábela, Attila Garamsek, Jiří Pau, Radek Pojtík a Pajty Pajtáš, to všetko už Radek Ruchy Roušal zdolal. Zdolá aj Huberta Rudkovského, alebo tohto bojovníka DFN Hubert Rudkovský zdolá a odnesie si titul do Poľska. To je otázka pred tretím kolom z 5. Do prestrelky. Teď tam trefil Radek Roušal, ale dostal kolem na tělo a pokusil se o takedown. Opět Rudkovský nachází tělo Radka Roušala a vyfukuje ho. Komu dřív dojdou síly z těch dvou frajerů? Protože to tempo je naprosto brutální. Tá príprava, tá kondícia zohrá veľkú úlohu, pretože idú do každej rany naplno. Zase
Hubert Rudkovský, pozbudzovaný fanklubom, ktorý tu stojí priamo za nami. Pozor, teď inkasoval Radek Roušal tu kombinaci, ale dokázal zkontrolovat. Zase high kick. Dobré tělo od Radka Roušala. Naprosto bez. Dobrá kombinace Radka Roušala, která našla hlavu Huberta Rudkovského. Dobrý low kick pro změnu od Rudkovského. Priatelia, pred nami minúta tretieho kola. Jedziesz, Hubert, jedziesz! Jedziesz, Hubert, jedziesz! Hubert, jedziesz! To jest twój wieczór! Hubert, to jest twoje! Opět prodloužená kombinace Radka Roušala. Takhle se boje o titul, dámy a pánové. Dobrá přední Radka Roušala. O čo im ide? A o toto sme si prijali. Opět přední Radka Roušala našla hlavu Huberta Rudkovského. Neskutečné tempo. Dobrý low kick Rudkovského. Dobrý low kick Radka Roušala. To sú výmeny, dámy a páni. Ešte naozaj v poslednej sekunde s gongom. Máme za sebou 3 kola titulového zápasu. Bez sekundy pauzy, neustálý tlak od obou bojovníků. No Pablo, obrovská tvrdost, obrovská intenzita. Ty bývaš aj bodový rozhodca. Ano. Čo po týchto 3 kolách? Neřeknu ti vůbec nic, protože prostě je to neskutečný a klobouk dolů Hubert Rudkovský se dokázal vrátit do hry. Zase vidíme ty nejlepší záběry. Tady vidíme to koleno, po kterém se Roušal pokusil o takedown. Teda. Čekají nás kola šampionu. Čeká nás 4. kolo, možná 5. kolo. Na víťaza si môžete staviť aj na Boxbet. Pred nami ešte 2 kola, uvidíme, či budú celé a uvidíme, kto po tomto zápase zdvihne nad hlavu opasok šampióna DFN. Zatím je to rozhodně otevřená hra. Rudkovský otvíral kikem. Zase kombinace Roušala. Tu se zamotal sám, ale pozor, Rudkovský tvrdě kontruje v klinči. Zase zaúřadovala přední ruka Roušala, ale Rudkovský trefuje round kick. Bezpečně. Pozor. Tak. To dobral Rudkovský. Zatím 4. kolo pro Rudkovského, který trefuje Radka Roušala. Jednoznačne je tam viac aktivity aj tento puškik. Trefený spodek od Radka Roušala. Tohleto si Roušal pohlídá. Přední ruka protažená zadní od Roušala. Ale tu už dochádzajú sily. Už je to na autopilota z obou strán, jedou prostě na tvrdo, jedou na hranu. Ale Rudkovský začal dobře pracovat ze vzdálenosti a Radku Roušalovi to dělá trošku problém. Dobrá přední, zadní. Opět přední od Rudkovského. Teď, ale dosáhnul Roušal na Rudkovského, ale ten okamžik kontroloval round kickem na tělo a dobrou přední. Opět přední, zadní od Roušala. Přední od Roušala. Wow.
Tak tyhle ty kluci si opravdu nic nedarujou a zaslouží absolutorium. Tak naozaj som zvedavý. Vůbec nezávidím, budeme rozhodčím tuhletu práci. Pozor na to koleno. A zase. Rudkovský dostane knockoutový úder a přes něj zaútočí a trefí knockoutový ze zadní. Takhle to má vypadat, no. Válka. Tam sa veľmi dobre Kingom vyhol Ruchy Roušal. Dámy a pánové, co k tomu dodat? Toto je reklama na thajský boj v malých rukaviciach. Tohle je reklama na jakýkoliv stand-upový sport. Tak. Máme za sebou 4 kola totální války, jeden z nejhezčích zápasů, co jsem kdy viděl. A Robert Rudkovský ukazuje, že rozhodně byl dobře vybraným soupeřem pro Radka Roušala. Myslím si, že smie to zostávať všetky pochybnosti o tom, či práve Robert Rudkovský bol zápasníkom prvopolovaného titulového zápasu. A tí, ktorí sledujú Dracula Fight Night dlhšie, tak poznajú aj ten príbeh Ruchyho Roušala. Ako sa postupne profiloval ako ten bad boy. Na stairdownoch to dokazuje to aj na sociálnych sieťach, jednoducho vie, čo robí, je to jeho práca, nie je to len samotné zápasenie, je to show. A práve preto som veľmi zvedavý, aké vyvrcholenie bude mať tento súboj. Tenhle souboj je geniální v tom, že oba dva bojovníci nezajímají body, oba dva bojovníci zajímá ukončení. Stejně jako Jirky Procházky, prostě jdou si každou vteřinu toho boje pro knockout a o to je to nádherný a je to prostě pecka. Titulový zápas, jak má být. Preukázaný rešpekt, přesně tak to má být. Přesně tak. A hned z ostra. Priatelia, takto sa nám začína posledné 5. kolo. Opět Ruchy trefil tu přední ruku, to prostě jsou bomby. Veľmi tvrdý spodok. Myslím, že celá hala je tady na nohou, protože to je elektrizující zápas, co tady sledujeme. Tvrdý high kick Ruchyho. To je prostě nesmysl. Ruchy Roušal v barvách Davida Kozmy. Rozhodně ukazuje jeho srdce. To samý Hubert Rudkovský. Myslím si, že aj všetci sledovatelia DFN si budú pamätať Huberta Rudkovského, aj keď sa predstavili iba raz, ale pozrite sa ako. Ale rozhodně ne naposled, protože po tomto výkonu uvidíme, kdo vůbec bude držet titul nad hlavou, protože to je otevřená hra a prostě masakr zápas. Priatelia, posledná minúta 20, titulový zápas, posledné 5. kolo. Obaja už idú z posledného, obaja vedia, o čo ide. Kto bude prvým šampiónom DFN? Tvrdá kombinace. Hubert Rudkovský už toho začíná mít plný zuby. Za pokus o high kick. Posledních 50 sekund. Radek Roušal si chce a jde pro svůj titul, maká na tom. Ale Hubert Rudkovský je rozhodně proti pořád. Posledních 30 sekund tohoto titulového zápasu. Dámy a páni, čo ustáli títo dvaja? A co rozdali? 10
10 sekund. 10 sekund titulové bitvy. Prvního titulu organizace DFN. Pokus o škrcení od Huberta. Tam už bola gilotína. Wow. Neuvěřitelné. Wow. 5 kol titulového boje v těch dvou frajerů. Tento zápas som rozhodne nevidel naposledy. Toto si vychutnám určite ešte raz. Radek Rúchy-Roušal versus Hubert Rutkovský. Takto, dámy a páni, vyzerá boj o titul. Takto vyzerá boj o opasok šampióna DFN a nezávidím bodovým rozhodcom. Rozhodně ne. Ve prospěch Radka Roušala hraje chronogram v prvním kole. No. Uvidíme, ale rozhodně jsme viděli něco, přesně pro co jsme sem přišli, co jsme chtěli vidět, boj o titul se vším všudy. Opasok je v ringu. Fankluby Rutkovského a Roušala na nohách. Tak, Manigan připravená. Tak si to poďme vypočuť. Titul, který drží jeden z těch dvou warriorů, který jsme teď viděli. Pozrite sa, klub Rúchy-Roušala. Pozrite sa, preto toto robí. Tak, čekáme na... Ten verdikt je na svete. Všetci ho chceme počuť. Dámy a páni, máme záver titulového zápasu, titulovej bitky, prvýkrát v histórii organizácie DFN. Preto poprosím celý zvolen a všetkých, ktorí ma teraz počujú, jeden obrovský potles pre týchto dvoch borcov. Bol to neskutočný zápas a obaja si to zaslúžia. Poznáme víťaza tohto zápasu. Bodoví rozhodcovia určili výsledok. 2-1 na body. Víťazí. Roh červený, Radek Rúchy-Roušal! Šampión DFN a prvý majiteľ opasku. Historicky prvý šampión organizácie DFN. Práve tu, vo zvolenie, si pripína opasok. Adrian Bábela, Attila Garamsek, Jiří Pav, Radek Vojtík, Pajty Pajtáš a napokon aj Hubert Rutkovský. Všetkých zdolal Radek Rúchy-Roušal. Dámy a páni, obrovský potles pre oboch borcov. Toto bolo skutočne obrovský súboj dvoch skvelých fighterov tu v organizácii DFN. Neskutečný zápas. Absolutorium zaslouží Hubert Rutkovský za to, co předvedl, za to, co ustál. Oba dva borci předvedli něco, na co se bude dlouho vzpomínat a nádherný první titulový fight na DFN. Organizácia Ruky, má prvé poprosím ťa, Rudka, don't go anyway, stay please, stay, wait for me. Wow. Neskutočná 5-kolová bitka za tebou. Po prvom kole hneď si sadol. Má si už toho dosť, alebo čo sa stalo? Ne, neměl jsem dost, ale Laďa mi říkal, že jsem sednout, jsem si sedl, ale pak si radši stoupil. 6-0 v DFN, si historicky prvý držiteľ opasku DFN. Aký je to pocit? Nesmírně šťastný jsem a hrdý na můj gang, tým, rodinu, jsme přišli podpořit. Dobro na všem sponzorům, všichni podporujou. Jsem nesmírně vděčný. Drákula Fighter všem fanouškům a chci vždy respekt podat
Rudkovi respekt, děkuji za zápas. Byl to tvrdý soupeř, myslím, že jsem měl v druhém kole sundám, ale byl tvrdý, dlouhý, pak se mi něho šlo. Takže děkuji soupeři za kvalitního soupeře a budu se těšit na další fight po této organizaci. Neskutočné tvrdé bomby ste si rozdávali. Ja som mal pocit, že si ho trafil všetkými možnými spôsobmi. Neskutočné aj high kicky prešiel dokonca tvoj spodok povestný. Háky, všetky tvoje veci, máš neskutočný box, bolo vidno, že si na sebe makal, ale nepadol. Říkám, chtěl jsem ho sundat, ale bolí mě ruka, mě bolí, zlomená není, ale naražená asi. A furt jsem šel a furt nešel, než jak jsem hlídal fyzičku, protože jsem viděl, to bude na 5 kol, tak jsem si hlídal jsem si fyzu a vždycky jsem šel na 80%, 0, 80, 0, které jsem musel mluvit trenérovi, chtěl vyplnit pohyb, ale nějak to nešlo, no. Příště na to musíme pracovat, musím víc trénovat. Radek, my ti ďakujeme, gratulujeme. Neskutočný výkon. Dámy a páni, prvý šampión organizácie DFN, Radek Ruchy Roušal. A ešte tu máme samozrejme, poprosiť ťa, poď sem do stredu, come here please. Can we speak in English? Yes. Okay. Congratulations, unbelievable performance. What's your thoughts? What can I say? Look what I don't look good, but Radek have dynamite in hand, and the belt is here. Thank you for the event, for the fight. Thank you for my family. They come with me. Thank you for my coach, Mama, Grandma, Asha. I'm okay. Don't worry. Congratulations again, because this was like really, I think no one can say this was just like this. Just come on guys, I don't want it. You truly wanted it, and how you feel? Your face is so much damage on your face, but you look okay. Yeah, it's my life, so I love it. Yesterday on weight, I say you, tomorrow will be war, and it will war. I remember. Congratulations again, ladies and gentlemen. Hubert Rutkowski from Poland. Thank you very much. Dámy a páni, Hubert Rutkowski z Polska. Toto bol titulový zápas, ako sa patrí. Priatelia, DFN 7 nekončí, my pokračujeme ďalej.